Ahoj, my jsme tým Akademické zbraně a vítáme vás na reportáži z Národního muzea. Zaměříme se hlavně na péči o mláďata. Hned po vstoupení jsme na nic nečekali a zamířili na výstavu Evoluce. Zde můžeme vidět náš první exponát. Tady máme neandertálce. U tohoto jedince bohužel nebylo zjistitelné, jak se o mláďata stará. Naší druhou zastávkou jsou žáby. Většina žab se o potomky nestará, ale najdou se výjimky. Například pralesničky přenáší své půdce po vylíhnutí do míst, kde se přirozeně mezi listy nahromadila voda. Tam mají sice relativní klid a bezpečí, ale na druhou stranu žádnou potravu. Tu jim zajišťuje samička, která je krmí svými speciálními neoplodnými vajíčky. Další druh, který se stará o svá mláďata, je pípa americká, která nosí svá oplodněná vajíčka na zádech, dokud se nevlíhnou. Zajímavostí je, že tento druh nemá stádium pulce. Z žab se přesouváme na ryby, konkrétně k lososovi. Losos se o mláďata nestará, protože ale nemá možnost. U tichomořských druhů oba rodiče po vytření vyhynou. Je to proto, že během tření spotřebují veškerou svou energii a přestanou přijímat potravu. Výjimkou jsou atlantické druhy, které šance na přežití mají větší. Dále jdeme ke krokodýlům, kteří patří mezi plazy s nejrozvinutější rodičovskou péčí. Samice hlídá hnízdo několik týdnů do vylíhnutí mláďat. Následovně je přenese do vody a hlídá je dalších několik týdnů, dokud nejsou schopná se sama bránit a lovit. Samec v rodičovství žádnou roli nehraje. Asi šel pro mlíko a už se nevrátil. Kdo si ale zaslouží cenu otce roku, je tučňák císařský. Samec drží vejce na nohách pod kožní řasou a nežere až 2 měsíce, dokud se mládě nevylíhne. Samice mezi tím loví potravu v moři. U tučňáku obecně se samice a samec v sezení i v péči o mládě střídají. Věděli jste, že muži a delfíni toho mají společného víc, než si myslíte? Jsou to jedni z mála savců, kteří páření nemají jen k reprodukci, ale i pro zábavu. Samec delfína za život oplodní několik samic, ale péče o mládě už potom není jeho problém. V tomto případě naštěstí zakročí mamka a tety. Delfíni žijí ve skupinách, takže výchova je kolektivní. Matka kojí mládě až 18 měsíců. Mladý jedinec tak zůstává se skupinou několik let. Tady nás už mláďata začala unavovat, tak jsme šli objevovat jiné krásy Národního muzea a vyjeli jsme až nahoru ke kopuli. Viděli jsme krásný výhled na rozkopaný Václavák. Zde můžete vidět naši oblíbenou část prohlídky – bistro. My se ale nevzdáváme a jdeme zpátky do Evoluce. Po obědě jsme zamířili k nejhoršímu rodiči ze všech, kukačce obecné. Samice naklade vajíčka do cizího hnízda. Často přitom odstraní jedno z původních vajec, aby si hostitel nevšiml změny. Vejce kukačky se líhne rychleji než vejce hostitele, takže mládě kukačky hned po vylíhnutí vytlačí ostatní vejce z hnízda. Hostitel se pak stará jen o mládě kukačky, které často bývá větší než oni sami. Po tomhle jsme to zase museli vyvážit dobrým rodičem a proto se přesouváme k vydře říční. Samice se o mláďata stará několik měsíců. Učí je plavat, lovit a přežít. Často můžeme vidět fotky, kdy vydra vozí mláďata na břiše. Dělá to proto, že mláďata mají tak hustou srst, že by se utopila. U toho mládě koupe a čistí, aby srst nepropustila vodu. Už nám zbývají pouze 2 velcí savci. Začneme klokanem. Klokaní samice rodí mládě už po 31 až 38 dnech. Mládě je tehdy velké jen pár centimetrů. I hned po narození se musí vyšplhat do vaku matky. Tam se mládě přisaje k bradavce a zůstává tam 6 až 9 měsíců. Samice se o mládě stará ještě půl roku po prvním opuštění vaku, do té doby, než se zcela osamostatní. Posledním savcem naší reportáže je slon. Slonice má nejdelší březost ze všech savců, a to celých 22 měsíců. Nechtěla bych. Mládě je po narození na matce závislé 2 až 4 roky. Matka sluně neustále chrání. Není na to ale sama. Podobně jako delfíni, sloní žijí ve skupinách a o péči se tak podílí několik samic. Mají mezi sebou silné emoční vazby a některá mláďata zůstávají ve stádu až do 10 let života. Tak a to je konec naší reportáže. Děkujeme za pozornost a zas někdy na viděnou.